Vše pochází z přírody, i my. Musíme si ji vážit a pokud chceme brát, musíme i dávat. Každé ráno spěchám do restaurace, abych tam byl první. Vaření se věnuji už dlouho, je to má práce, ale i koníček. Všude kolem nás je spousta chutí a vůní. Ke kvalitním surovinám je potřeba mít úctu. Já využil to, co umím, vaření a zkušenosti, a začal jsem pomáhat těm, co to potřebují nejvíc. Pokud vyhrají tuto anketu, využijí na propagaci Kulinary klubu a pomoc nadačnímu fondu Šťastná hvězda. Hlasujte pro mě v anketě Zlatý kuchař, volba veřejnosti.